Já vás vítám u nového videa a dneska tu máme Minecraft a už je to druhý díl a dneska se tu postavíme na nový ostrov, když to vyjde, jo, tak se můžeme na to vrhnout, opět si to zase nastavím, jo. A jo, výborně, tak tady uděláme barikády, to nepůjde, takže takhle. Jo. Kdyby něco, já jsem si teď bloky, co tady mám, 63 a nebo no nějak tak, no. Tak já mám, dá se říct, že mě chybí jeden cobblestone a mám 2 staky, to je fakt výborný, no. Já jsem si ty bloky natěžil a tam je velká pohroma. Je tam creeper a 2 zombíci, co chcípli naraz, takže double kill. Dobře, ještě tady máme písek, co jsem si taky natěžil a ten taky využil. Strašně hodně bloků tady máme. Jo, tak máme 2 staky výborný, toto se našel od Endermana. No, mám tu bordel, jo, nemyslete si. Jo, tak se můžeme na to vrhnout. Už konečně 2 stromy tady máme vyrostlý a Pavouku, ty mi tady nebudeš chodit do mý cesty. Tak, chcípni. Co jsem chtěl udělat? Tam cestu uděláme, už to máme, no ještě hotový to nemáme, takže jo. Čau creeper, jak se máš? Já se mám, ty jsi mi nic neubral, nebo možná, já nevím. Šípy, to je u mě nejvíc důležitý. Počkej, kolik mám? Yes, 11, kdyby něco, já jsem si je nečítnul, jo, takže si nemyslíte. Tady jsme dělali speed bridge v první díle. Jo, speed bridge, to víte asi co, tak kdo by to neznal, tak jako, no, dobře, jo, nebudem to rozebírat a jdeme. V prvním díle jsem říkal, hele, my se budeme bavit o tomhle budeme se bavit o prvním dílu, něco jo, něco jiné, že Elytra tu není. Jako v 1.16 je, ale já, když mám kreativ, tak já tam mám Elytru, ale když mám survival, tak to tam nemám, tak to nechápu. A nebo, já nevím, jo, tak mi to napište do komentářů. Na tohle video dejte 2 lajky, to mi stačí, jo. 3 lajky jste nedali, ale víte co, i když vy nedáte až tak moc lajků, tak co bych pro vás neudělal a natočím další video, protože vás to baví, jo. Takže, proč tady mám, jo, dobrý. Ale s tím pískem, to bude horor, no, mě bude pořád padat a já bych se chtěl speed bridge, ale já bych se spadnul do vody. Já si myslím, že to vyjde. No jo, vyjde to. Teda doufám, že s tímhle, jestli to nevyjde s tímhle, no tak jako škoda, ale ještě něco mám, takže jo, a já tady mačkám o 106. O 106, jo. Tak. No jasně, to nevyšlo, co jsem jiného nečekal, tak jako, jo. Hop, ne. Já se tam nemůžu trefit. Trefil se tam, prosím. Jo, dobrý. Protože jak to nejsou speed bridge, ale to jenom mačkám. Když uslyšíte někoho, jo, tak jo. Tak tady někdo je. A jsme tady. To si dělali se mě No yes, ale máme tu stromy. Uděláme si tady pozemek nějaký. Napište mi to do komentářů. Jestli tady mám udělat nějaký pozemek. Že třeba já nevím, nějakou farmu, nebo dům další, nebo pro kamarády nějaký hotel, já nevím. Jo, já udělám tady takový cest. Tam se podíváme v dalším díle, jo. Takže toto dneska nebude, jo, já to udělám zase takhle. Ale na tu horu, nebo co to je, se podíváme v dalším díle, když tu budou ty 2 lajky, takže když tu budou ty 2 lajky, tak jo, tak proč ne, jo. Že ta hora, tam jsou 2 hory. Shit. Ne. Kámo, tak jako, no, tak toto. Jsou tam 3 hory, takže to bude na 3 díl. Ne, to ne, uděláme to na 2 nebo na 1 díl, nevím, jak to teda vyjde podle toho. Jo, 4 minut.
Jako já můžu natáčet jak chci dlouho, jo, ale já nevím proč, ale ono to tak je. Já už jsem vám to povídal v díle jenom, nebo ani ne v díle, teď nevím. Hop, hop, hop. Kdyby něco, tak Deezer už má 200 000 odběratelů. A jo, takže je to super, kdo to udělal reálně, když se na to někdo podívá z youtuberů, kdo zná Deezera a kdo s ním jako si nějak baví třeba. Třeba já vyberu Moon, Vita, Matem a tak dále. Byl jsem to já. Reálně jsem to byl já. Na mamčiným mobilu jsem tam dal odběr, jo, je to zdarma, takže. A takže mě 198 000 a ještě na tačkovém mobilu jsem to udělal, takže když se dívá někdo na tohle video, tak si nemyslete a je to pravda, jo, já jsem to fakt udělal. Jo, tak jo, zase opět cesta. Hele, ale jako když mi nevěříte, tak mi nemusíte věřit, jo, ale je to tak, já jsem to udělal. 198 000 odběratel, tak jsem šel na mamčin mobil, dal jsem odběr, zvoneček, pak jsem šel na taťkův mobil, odběr a zvoneček, je to tak. Prostě je to tak, jo, takže Deezer nebo, hele, jo, kolik máš, IQ? 0, jo, tak, OK. Počkej, já ti něco udělám, mám ti to vypustit, mám, tak já už jsem Počkat, co tradí vůbec? Mě zajímá, co tradí. Tak jako tady nic zajímavého až tak není, ale možná něco potradím. Kdyby něco, proč to mám česky, tak já až tak anglicky neumím, jo, takže si nemyslete. Hop, trhlina. Já trhlinu nepotřebuji pod vodou, tam je úplně, no jako není mi k ničemu, ale zase se tam utopíme, nemůžeme ničit bloky, třeba jako písek nebo já nevím, kameny, no vidíte, tohle jsem dělal v tom prvním díle. Stromy. Ty teď pokácíme a z toho si vezmeme saplingy nebo co to je, jo. Něco umím, něco neumím z Minecraftu jakože anglicky, takže sorry, jo, já nejsem takovej fakt dobrý v tom, jo, takže angličtina taky není někdy lehká, teda podle toho, jestli to umíte. Jo, tak toto bude trvat a já to radši udělám rukou, protože si nechci zničit tu sekírku. Já to udělám radši teď, protože hop, prosím, ať tam je nějaký. Prosím. Kdyby něco, že by jsem něco dělal v off-screenu, nebo jak se to říká, tak jsem nedělal, jo. Takže já jsem to chtěl dělat s váma, já nevím proč, a mě to baví s váma. Tak. Oh shit. Hop. A teď to zase zničím takhle. No výborně, tady bychom na tomhle mohli dělat normálně parkour už. Tak. Oh my god. Yes, máme našeho kamaráda, co... Nedává to náhodou tady Bůh. Dobře, máme další, tak to je fakt výborný. Hop. Jo, a kdybyste se ptali, kdy bude Bravko nebo Brawl Stars, tak to nevím, protože pro vás, dobře, já vám to řeknu, pro vás chystám Megabox, ale já musím mít 600 tokenů, takže 600 tokenů musím mít a je to jablíčko, jupi, no, to je fakt výborný. A jo, jabko je super, jabka jsou What the fuck, jak můžu mít, wait, what? Počkej. Buď mi to spadlo z toho stromu a ještě do toho jsem si vzal něco z bedny svý. 8! Cože? Jo, kdybyste se ptali, proč jsem to nevytěšil, protože tam nedošáhnu, takže já to udělám příště, nebo já to udělám teď, ale
8. Cože? Hej, lidi, něco mě napadlo. Jestli chcete pokračování dílu, že bych si tam naskládal samou hlínu na ten ostrov a že bych si tam pěstoval buď farmu, a nebo stromy. Je to jenom na vás, takže napište mi do komentářů. No, že se do toho fakt nechci, ale musím, jo. Nebo jako nemusím, ale já tak chci. Já to budu dělat kostí. Co? Tady je dřevo, to jsem neviděl. Co tady děláš, kámo, nazdar. Pojď ke mně. Pojď do mý rodiny, která... No. Kámo, já fakt na to nemám náladu to ničit. Až se to zničí. Ono se to ani nezničí, ona začíná být noc. Já to vytěžím později, jo, čau krávu, jak se máš. Jo, já mám jídlo, já jsem už chtěl požduchnout. Jo, proč jsem tady udělal tady tu díru. To je tak dobrý, jak jsou tady ty cestičky. A tu Ender Perlu by se sepali, nebo, že co to je? Já to nevím, co to je. Že to je Ender Perla. Perla z Enderu, dobře. Ender Perla nebo Perla, já nevím teď, jo. Tak já ho nebudu používat, protože to je moje první, nebo já jsem nachytal víc, jo, ale to je po tak dlouhé době, co jsem získal Ender Perlu, takže to si budu šetřit a nikdy ho nevyhodím. A teď v dalším díle, já se potřebuji portnout a teď to tam hodím a budu v prd. Čemu jsou? Já vím, k čemu jsou kosti. Já úplně vím, k čemu jsou ty kosti. Ale vím. Krafťák. Kde to je? No jasně, tak to budu potřebovat nejvíc. Bowmeal. Kosti moučka. Bowmeal, ten potřebuju, nebo jak se to říká. Na stromy, už jsem to konečně pochopil, takže já se ho tady dám ke mně, tak. Máme tady hodně bloků a z těch bloků si něco taky uděláme, jo, ale teď jdeme zase pokračovat jako vždy a jdeme... Já nesnáším, jak padám do vody, to je tak otravný už. Dobře, já jdu tady. Tady, to chvilku... Kamo, what the fuck? Ne, 3 minuty už, necelý 3 minuty, už 2 dokonce budou. Počkej, what the fuck, jo. Och jo, jsem to chtěl s váma udělat. Tak natočím 2 videa. Aha jo, ale potřebujete lajky. No tak jako, jo. Dobře, já to udělám pro vás, že dneska tady udělám, že s váma udělám tu horu. Protože nepíšete komentáře, to mě trochu mrzí. A taky moc lajku nedáváte, ale vím, že vás ty videa baví, ale na tohle video dejte žádný počet lajků. Můžete tady dát, kolik chcete lajků podle sebe a já prostě natočím po tomhle videu, hned natočím další video a půjdem na ty hory. Takže to uděláme takhle, jo. Takže... Jo. Takže pokud si vám líbilo video, zanechte like, odběr a zvoneček, takže čus.